Dobrý den, vítám vás u sledování tohoto videa, které jsme pro vás v Koposu připravili. Jmenuji se Michaela Mrkáčková a v Koposu pracuji jako produktový specialista na kabelové nosné systémy. Dnes si budeme povídat o kabelových lávkách. Kabelové lávky, jinak je můžete znát taky pod názvem kabelové rošty, jak jsou značeny v normě ČSN 61537, podle které jsou taky kabelové lávky zkoušeny, a někdo jim taky říká kabelové žebříky, protože ten tvar tomu napovídá. Jsou to vlastně dvě bočnice a příčka, takže jako žebřík to vypadá, ale stejně tak to vypadá jako kabelová lávka. Jak už můžete vidět, je to složeno teda ze dvou bočnic a z příček. Bočnice jsou z tloušťky plechu 1,5 mm. Je to profilovaný plech s horním ohnutým okrajem. Ten je ohnutý hlavně kvůli ochraně nebo bezpečnosti a kvůli větší zátěži nebo kvůli zlepšení odolnosti proti ohybu. Spodní okraj, na který jsou připevněny příčky kabelové lávky, ten samozřejmě je i jako nosná část a také to napomáhá pevnosti té lávky. Bočnice je děrovaná jak z boku, tak i ze spoda. Toto děrování je důležité pro montáž, pro připevňování na podpěry, to je z té spodní části, abyste to mohli jednoduše připevnit a nemuseli vrtat díru navíc. A v bocích je to pro spojování kabelových lávek dohromady. Kabelovou lávku nemáme s integrovanou spojkou. Musíme tam vždy vložit další přídavný materiál, spojku, a celý spoj zajistit šroubem. U nás jsou to šrouby značené NSM 6x10, kdež ten šroub je, jeho konstrukce je jako vratový šroub, takže oblá hlava, ze spoda je vrát, což je ten čtvereček, který najdete pod hlavou, a vroubkování. Ten čtvereček je přizpůsobený všemu děrování, co máme, jak kabelové lávky, žlaby, příslušenství. Prostě ten čtvereček přesně zapadne do díry. Já to tady ukazuju obráceně. Šroub by se měl dávat vždy hlavou dovnitř trasy. Je to hlavně kvůli ochraně kabelů. Když ty kabely budete protahovat, tak i když ty dříky nejsou nějak ostré, ale mohlo by se stát a mohlo by se kabel poškodit, což by nebylo dobré. A zašroubuje se to matkou. Matka je s límcem, s vyjířovaným límcem. Při tomto pevném spojení, pevném utažení, docílíme pospojení celé trasy. To pospojení je zase zkoušeno v té normě, nebo dle normy 61537, kde jsou napsaná pravidla, jak se to má pospojovat. Takže trasa je pospojená proti náhodnému jakoby průrazu a stačí potom konce té trasy uzemnit. Takže k tomu se využívají to děrování v bočnicích pro spojení, pro připevnění k podpěrám. V bočnicích využijeme na podpěry na svislou montáž. A hlavně, když to uříznete kdekoliv, tak nemusíte vrtat. Děrování je i v příčkách. Příčka, ta má tvar C-čka, to vám tady neukážu, a je taky děrovaná. To je důležité kvůli vysvazkování kabelů. A ten tvar C, ten je zase dobrý pro příchytky kabelů, které využijeme při svislé montáži. To je velká výhoda pro kabelové lávky, že jsou uspůsobeny pro svislou montáž. Takže kabelovou lávku připevníme ke stěně, buď to naším uchytem KLSU, kterým kabelovou lávku připevníme úplně ke stěně, anebo ještě máme uchyty distanční, aby lávka mohla být trošičku od stěny odsazená. A kabely, které tam vedou, připevníme pomocí příchytek kabelů. My je nazýváme PKC. Jednoduše je tam zaháknete a pomocí šroubu přišroubujete. Potom
ten kabel drží pořád ve stejném místě a vlastně docílíte takového odlehčení toho tahu kabelu, když je ta trasa delší. Pro klasické trasy není jakoby přesně udáno, kde by se měly ty kabely upevňovat. Vždycky je úplně nejdůležitější upevnit to někde nahoře, protože tam je ten tah úplně nejvyšší a pak nějakým postupem. Třeba pro normové nebo pro systémy s funkcí při požáru, tam to máte přesně řečeno, že to musíte po 30 cm. Po 30 cm jsou vlastně i ty příčky standardně rozmístěny. To zase platí pro klasické trasy. Pro trasy pro normové systémy s funkcí při požáru, tam jsou příčky po 15 cm. Takže výhodou kabelové lávky je, že můžete rovnou připojit kabely. Ty příchytky PKC, jejich spousta dimenzí. Jejich velikost volíme dle průměru toho kabelu. Šířka té příchytky nám udává jeden rozměr a potom nahoře je šroub, kterým vlastně ten kabel zašroubujeme, upevníme. A to je další jakoby taková omezující rozměr. Důležité je dávat si pozor, to je jedno takové úskalí těch příchytek, kdyby jsme chtěli trasu zavíkovat. Tak, protože sice výška bočnice je 60 cm, ale do kabelové lávky máme vloženou ještě tu příčku, což nám trošičku nabide. A pokud tam dáme nějakou vyšší příchytku, tak už nám ten šroub přesahuje přes hranu té lávky, takže není možné to zavíkovat. V katalogu máme uvedenou tabulku, kde jsou propočítané ty příchytky, jejich výška. Je tam vždycky počítaná teda výška v maximálním otevření a tam podle toho uvidíte, jestli je možné to zavíkovat. Když vám to nevyjde do výšky bočnice 60, tak pravděpodobně to vyjde do výšky bočnice 110. Ale i do té 110 já mám relativně malé příchytky. Některé příchytky jsou pro kabely třeba 7 cm, ta už je objemnější, takže ani ta se nevejde do 110, abyste to zavíkovali. Takže řekla jsem, jak kabelová lávka vypadá. Ještě důležitá věc, že ty příčky kabelové lávky jsou k sobě s bočnicemi připevněny, spojeny protlačením. Vypadá to jako nít, ale není tam žádný další materiál, je to spojeno protlačením. To platí pro kabelové lávky, pro příslušenství kabelových lávek. Nebo pro nerezové kabelové lávky, tam to není protlačením, ale je to spojeno nýtováním. Případně se můžou objevit ještě některé výrobky, kde jsou ty bočnice s příčkami svařeny. Druhou a tou velkou výhodou je, že celkově ten systém je takový robustnější, pevnější než kabelový žlab. Takže se využívá hlavně pro ty páteřní trasy, kde vedou hlavní kabely, objemnější kabely. Tyhle kabely jsou těžší, takže potřebujete větší mechanickou odolnost, menší průhyb a čím větší kabel, tím se více ohřívá. Toho se právě využívá u těch kabelových lávek, že ten systém je vlastně pevný, ale vzdušný. Tím, jak je to děrovaný, je tam větší možnost proudění vzduchu a tím pádem dochází k lepšímu ochlazování kabelů. Samozřejmě i to všechno děrování navíc, jak v těch bočnicích, tak v těch příčkách, taky pomáhá lepší té cirkulaci vzduchu. Tak, to jsou kabelové lávky. S těmi kabely, když říkám, že je to pro větší kabely, tak ty větší kabely mají samozřejmě větší poloměr ohybu. Proto příslušenství ke kabelovým lávkám je daleko objemnější než příslušenství k žlabům. A to je uspůsobeno právě těmhle velkým kabelům. Takže poloměr ohybu, tento rádius, není 100 mm, jako to máme u příslušenství pro žlaby, ale je 600 mm. To většinu těch
kabelů, které se používají, tak je to pro ně vhodné. Pokud byste ale používali kabely s menším poloměrem ohybu a stačilo vám těch 100 mm, tak můžete na kabelovou lávku použít i příslušenství od žlabů. Ušetří vám to dost místa, protože když se podíváte, tady mám sice rozměr 200 a tady 150, takže je to trošičku menší dimenze, ale ta plocha, kterou potřebuju, ten roh je podstatně menší, takže ušetří vám to místo při té montáži, ušetří vám to čas a samozřejmě i finančně je to o trošičku méně nákladnější. Ten čas, myslím hlavně tím, že kabelovou lávku a příslušenství ke kabelovým lávkám spojujeme materiálem navíc, spojkou. Příslušenství od žlabů můžeme na kabelovou lávku přímo nasadit a jenom zašroubovat. Ale je tam tedy ten poloměr ohybu 100 mm. Ale této možnosti se využívá relativně často. Pokud byste však měli žlab, nebo kabel, který je ještě větší a má ještě větší poloměr ohybu, tak my teda máme v nabídce těch 600 mm, ale potom, anebo měli nějaké jiné odbočení, tak potom je další možnost využití ohybových spojek. Ohybové spojky jsou v krátké variantě anebo v dlouhé variantě. V tom případě můžete z kabelové lávky odbočit kdekoliv. Nevyužijete to jenom v případě, že chcete odbočit z kabelové lávky pro větší kabel, pro větší rádius, ale že chcete odbočit i jiným způsobem, že nepotřebujete ten ohyb do pravého úhle, ale potřebujete ho třeba na šikmo, nebo potřebujete odbočit jeden díl sem a druhý díl sem. Pro toto ohnutí jenom vyříznete v bočnici požadovanou díru. Tady si třeba jako označím takovouhle část a seříznete tu bočnici. Spodní hranu té kabelové lávky necháme. Ta zase nám pomůže trošičku tomu zpevnění. A potom si tu spojku ohybovou ohnete do požadovaného úhle a napojíte na tu kabelovou lávku. Zase spojíte šrouby. Důležité je ten řez, který uděláte, dát tam chránič hran, protože přeci jen přesto budete protahovat zase kabely. Může se stát, že tam bude nějaká jako nemoc dobře připravená hrana. Takže všechny řezné plochy, kde budete ty kabely protahovat, je vhodné a skoro nutné opatřit chráničem hran. Dobré je taky všechny řezné plochy ošetřit proti korozi, protože třeba u pozinku to máte v interiéru, tak tam to není zase tak jako hodně náchylný, ale pokud máte žárově zinkovanou trasu, tak to máte venku a rozhodně nechcete, aby došlo ke korozi té lávky, takže ta řezná plocha by potom nebyla ošetřená, takže zatřít nějakým zinkovým sprejem nebo zatřít zinkovou barvou nebo zastříkat zinkovým sprejem. V nabídce máme tři výšky bočnic kabelových lávek. 60, což je taková úplně nejčastější varianta, 85 a potom 110 mm. Šířky, nabídka začíná na 150 mm. Není to jako u žlabů, že malinkatý žlab je 50 mm, tady se začíná na 150, je to opravdu myšleno pro větší kabely a pak už to pokračuje standardně 200, 300, 400, 500 a 600 mm. Klasické kabelové lávky jsou standardně dodávány v délce 3 metry. Výjimkou v této délce jsou nerezové kabelové lávky. To můžete vidět tady, oni mají jsou dělaný trošičku jiným způsobem, mají i malinko jiné děrování, to je v tom případě výšky bočnice 110 a jejich délka je 2,1 metru. 2,1 metru je to taková hodně nestandardní délka, ale 3 metry nejsme
není možno vyrobit. A aby jsme zachovali to, ty rozestupy příček 30 cm, tak je to délka 2,1 metru. 2,1 metru máme i u kabelových žlabů Mars, takže není to jakoby nic světoborného. Vlastně když někde uvidíte kabelovou lávku nebo kabelový žlab v délce 2,1 metru, tak je jasný, že je to od Koposu. Tak, to je taková speciální délka a potom v nerezu nabízíme jenom 6 dimenzí. Je to výška bočnice 60 a výška bočnice 110 a v šířkách 200, 300 a 400 mm. Tak, to jsme si pověděli tak nějak o těch kabelových lávkách, o tom, jak vypadají, jak je můžeme montovat nebo připevňovat. Připevňovat, já jsem řekla hlavně o tom připevňování na stěnu, protože tam jsou jakoby hodně využívaný, ale jinak připevňovat je můžeme standardně jako kabelový žlaby na podpěry přímo ke stěně, na podpěry, které dáme na stropní profily. Takhle na stropní profily, anebo na závitové tyče pomocí nosných profilů. Těch možností je spoustu. Tam potom záleží na tom, jestli jak to budete mít zatížený, z čeho je ten strop, na který můžete montovat, nebo jestli na stěnu. Tam těch možností je opravdu hodně. Na výběr tohle z tohoto vždycky to určí projektant podle té stavby, do které se to určuje, ale pokud byste chtěli si trošičku ulehčit práci potom s počítáním toho materiálu, který na to potřebujete, třeba počet šroubů, počet spojek, nebo jestli to chcete zavíkovat, tak počet úchytek, které na to potřebujete, tak na to máme na internetu, na našich webových stránkách takový online konfigurátor, kde si naklikáte, jakou chcete výšku bočnice, šířku kabelové lávky, z jakého to chcete materiálu, potom si tam naklikáte, jaký chcete příslušenství, jestli chcete oblouky, nebo jestli chcete ty odbočky, prostě různý příslušenství, který k tomu chcete, a potom si vyberete, na co to chcete zavěsit. Na konci vám vyběhne soupiska všeho toho materiálu, vy jste ulehčený od počítání a můžete to poslat rovnou do Koposu na nabídkové oddělení, anebo to můžete poslat do svého oblíbeného velkoobchodu. A nebo tu trasu můžete ještě obnovit, protože vy se tam můžete přihlásit a můžete to jakoby různě si ještě poupravovat a až to bude úplně hotový, tak to teprve rozeslat do světa. Tak, to si myslím, že je o konstrukci, o připevňování. Ale ještě bychom si měli říct něco o povrchových úpravách, protože to je hodně důležitý takový aspekt, podle čeho vybíráme, což je prostředí, kam budeme ty kabelové lávky instalovat. Jak jsem říkala, tak už máme nabídku pozinkované kabelové lávky a žárově zinkované. To tady teda nemám vystavenou, ale žárový zinek ponorem vypadá asi takhle. To jsou standardní povrchové úpravy. Pozink, to je určeno do vnitřního prostředí. Vnitřní prostředí, tam jsou takové stálé klimatické podmínky, takže tam stačí menší vrstva zinku. Zinek, to je takové jako nejvíce využívaný materiál pro ochranu oceli. A na jeho vrstvě, na oceli, záleží, jak dlouho ten vnitřní materiál, to železo, bude chráněno. Takže do vnitřního prostředí nepotřebujeme takovou vrstvu a využíváme teda jenom pozinkovaný materiál. Je to kontinuálně pozinkovaná ocel, kde je ta vrstva zinku přibližně 15 až 27 mikronů a dodává se to v plechách, ve svitkách, v tabulích. My už z toho potom vyrábíme, z toho rovnou pozinkovaného materiálu vyrábíme výrobky, které jsou vlastně hotové. Mohl by někdo namítnout, že když do toho vysekáme ty díry, takže ta vnitřní hrana není vlastně ošetřená. To přímo po té montáži opravdu není. Ale železo a zinek spolu s nějakým kondenzátem, kondenzační látkou, která je vlastně voda, kterou si vezme ten materiál z vlhkosti, tak tam vznikne proces,
kterému se říká katodická ochrana. Takže za nějaký čas ty jonty zinku přelezou na jonty toho železa a i ta díra bude chráněna. Takže tohle je povrchová úprava, která je určená do vnitřních prostor. To platí pro trasovinu a pro příslušenství. K tomu šrouby, upevňovací materiál, je elektrolyticky pozinkovaný nebo galvanicky zinkovaný, nebo ještě se může říct zinkochromát. Tam je ta vrstva zinku ještě o trošičku menší, ale on je to dělaný jinou metodou, takže ono to vydrží hodně podobnou dobu. Takže šrouby k pozinkovanému, my tomu říkáme Senzimir, protože je to nejznámější metoda toho kontinuálního pozinkování. Takže k Senzimiru jsou elektricky zinkované zinkochromát. Druhou variantou používanou u kabelových lávek je žárové zinkování ponorem. To se využívá hlavně do vnějšího prostředí, kde ty podmínky nejsou stálé, jsou tam střídají se teploty, je tam vlhkost, anebo vnější prostředí, teda vnitřní prostředí, kde ty teploty se taky střídají a taky tam může být vlhkost. Do těchto míst se využívá žárové zinkování ponorem. Tam my výrobky vyrábíme z plechu bez povrchové úpravy a až když je výrobek hotový, tak se odveze do zinkovny, kde se hotový výrobek namočí do zinkové lázně. Ta lázeň má asi 450 stupňů Celsia a jak se to tam ponoří, tak tam vznikne nějaká metalurgická reakce, vzniknou na tom materiálu různé fáze slitin, zinku a železa a nabere to vlastně ochranou vrstvu tak 40 až 60 mikronů. Ono záleží na tloušce toho materiálu. Čím tlustší materiál, tím větší nános nebo větší vrstva toho zinku se tam nabere. A tím pádem je ten materiál potom chráněný. Když to přijde ze zinkovny, tak je to krásně lesklý a s takovým typicky zinkovým květem. Ale to nevydrží vždycky. Jakmile to dáte do prostředí, kde je prostě vlhko nebo probíhá prostě ven, kamkoliv ven, tak časem tam zase vzniknou nějaké reakce a ten zinek, tady třeba tohle to je taky žárově zinkovaný a už vidíte, že to má takový našedlej povrch. Všechny žárově zinkované věci nakonec skončí s takovým našedlým povrchem. On ten zinek se vzduchem, zase je tam nějaká probíhá reakce a vytvoří se na sobě takovou patinu. Ochranou patinu. Není to nic špatného, je to prostě ochranná patina. Ona se časem uvolňuje a ta vrstva zinku se časem zmenšuje, což je pro zinek typický. Proto existuje tabulka, kde je určeno stupně korozní agresivity a podle té vlastně vybíráte, kterou tu povrchovou úpravu chcete. Že je to od mírného prostředí, je tam asi 6 stupňů korozní agresivity a je to od mírného prostředí do extrémního prostředí. Takže do mírného prostředí, co jsou vnitřní budovy, tak tam můžete dát ten pozinkovaný materiál do toho extrémního prostředí. Tam nemůžete dát ani ten žárově zinkovaný materiál, protože ten je, ono vám to tam vydrží, ale ne jako tak dlouho, protože tam to už je opravdu agresivní prostředí. A do agresivního prostředí můžete dát například nerez. Nerezové lávky, my je máme v nabídce krátce, spíš jsme jejich nabídku, nebo měli jsme v nabídce a teď jsme tu nabídku zase obnovili. Nerezové lávky vyrábíme z materiálu IC304. To je úplně nejznámější nerezový materiál. On je to vlastně korozivzdorný materiál, ale slangově se tomu říká nerez, protože to vlastně rezavět by to nemělo. Je to slitina, železa, uhlíku, chromu, niklu, a což jsou legující prvky, které vlastně vylepšují ten materiál a brání té korozi. IC304 je známé taky jako potravinářská nerez. Pokud by to prostředí bylo ještě více náročné, byly tam třeba nějaké, mohly se tam objevit kyseliny,
Na to je lepší IC316, která je ještě legovaná molybdenem a vydrží jako nižším koncentracím kyselin, což je ale jako, což je na zakázku. To nemáme standardně, takže vždycky jakoby na zakázku 316. Další možnost, další povrchová úprava, která je na zakázku, je lakování. To se teda u kabelových lávek moc nevyužívá, ale samozřejmě kabelové lávky je taky možné lakovat. Ta ochrana proti korozi je vysoká, protože vždycky všechno, co lakujeme, lakujeme už na pozinkovaný materiál. A potom se vybere, jestli to chcete lakovat do vnitřních prostor, tam se to lakuje epoxylakem, anebo do vnějších prostor, tam se to lakuje polyesterovým lakem. Rozdíl mezi těmito dvěmi způsoby je hlavně, že ten polyesterový je UV stabilní. Lakované věci jsou hlavně z estetických důvodů, takže kabelové lávky, nevyužívá se to pro ně tak často. Ještě jednu povrchovou úpravu jsem nezmínila, a což je geomet. Je to zase pro hlavně upevňovací materiál nebo pro nějaké menší komponenty, třeba spojky nebo nějaké koncovky. To může být z geometu. Je to povrchová úprava, kde jsou mikrolamely hliníku a zinku v nějakém pojivu a je to vypečeno v peci. Používá se to hlavně k čárovému zinkování a jeho odolnost je, sice je to malinká vrstva toho materiálu, té ochranné látky, ale odolnost je hodně dobrá. Bylo to vyvinuto hlavně pro automobilový průmysl a při testech v solné mlze to vlastně vydrží podobně nebo ještě více než ten žárový zinek. Tak, to si myslím, že by pro výběr nebo pro takové jednoduché seznámení s našimi kabelovými lávky stačilo. Pověděli jsme si o jejich konstrukci, že jsou vhodné hlavně pro velké kabely, pro svislou montáž. Pověděli jsme si o rozměrech, o nabídce materiálů, ze které je máme, a pokud chcete, tak ještě můžete si výběr spočítat na konfigurátoru, který máme v nabídce. A to by ode mě bylo asi vše. Děkuji za sledování tohoto videa a někdy příště. Na viděnou.